Nazdar psychopati, no jdeme už ty vole do Bíru, velkoměsta s mojí krásnou ženou, kámošem, to je jasný. Zanis Rodriguez. Rodriguez. Tady je další, vole, kemo. Taximen, taximen. A počkej, a tady je taximen, hello. A jedeme teda se podívat na ty stripterky, jestli vás zajímají. Jinak teď jsem si půjčil ženy mobilost, protože ono má na záchlej. Asi ho přeje úplně jako ukradnu a je to hotový. Ale co bys teda, Anží, řekla, těšíš se nebo co? Těším. Těšíš se? Chci vidět ty noční show. Jasný, a dáme si nějaký drink. Yes. Jo lidi, takže se mějte, těšte se na další díly, teda pokud nás tam... Takže uvidíte, ale sám se na to zvědavej, čau a jim. Čau, čau.